prdele. Ne. Ne, to je svině ta bota. Ne, to je svině ta bota. To je svině ta bota. Jo. Hou, hou, hou. 3 krokodýly jdou. Pěkně za sebou. Čipy. Do řití. Ne, to je svině. To je hovno. To je hajzlu. Do pí. Do prde. Do hajzlu. Do pytle. Do haj. Ty vole už. Mně se točí hlava, sakra. Ne, do pí. Kamo, poslední 3 sekundy. Kamo, jak mě může zaslápnout reálně kanička? Co to je? Kam mě se točí hlava? Co to je za debilní efekt? Do pí... Ne. Do hajzlu, taká... Ne. Co jsou za boty? To co je za speedrun? Mně se motá hlava. Ty vole, se poseru. Ne! Kamu poslední 1 sekunda a zrovna ta sekunda musí být ze... Ne! Na ty! Ne! Do rytí! Ne? Ne? Ne! Kdo to má vidět, že tam bude zrovna nějaká lidská hnáta, ty vole? Ne! Jak mě může zabít? Reálně. To je jedno. Jak se tomu říká na to? No, nevím. Kam mě se motá hlava z tohohle debilního efektu vyjebanýho. To je vychcaný. Ono mě to obchcalo. Přestaň mi pochcávat.